Ahoj všichni, já jsem Lee Carroll a toto je náš politický speciál. Víte, my máme brzy volby, doopravdy brzy. Opravdu brzy. A tak jsme si říkali, že by bylo vhodné a svým způsobem i legrace, kdybychom nechali mistrovské channelery z našeho týmu, aby zvášili energie těchto voleb, tohoto času, všeho, co je. A tak uslyšíte tři channelující členy našeho týmu. Tím prvním bude Pragit Harris. Pragit je velmi zaneprázdněný muž z Vězné brány. Nejspíš jste ho už slyšeli dřív. On channeluje Alcazara a mnohé další. Nevíme, kolik bytostí skrze něj přijde, nebo jestli zůstane u Alcazara. To je vždy záhada. A tak by to také mělo být. Po něm pozdravíme Marilyn Harper. Ona bude channelovat Adirondu. Také Marilyn přináší energie mnoha bytostí a také nikdy nevíme, zda se některá z nich přidá. A po Marilyn bude channelovat pochopitelně Kryon. Kryon přináší jednoho a tím je Kryon. Takové tedy bude toto vysílání a začněme tím, že přepojíme na Pragita Harrise. Milovaní, zdravíme vás. Tady je Alcazar. A je pro nás velkou ctí, že můžeme s vámi hovořit v této době, zatímco probíhají a přibližují se americké volby. Byli jsme přizváni, abychom řekli několik slov, abychom mohli hovořit o vašich volbách. Je důležité, abychom se podívali na to, co se děje ve větším obraze, co se děje ve vaší zemi, co se děje ve světě a co je důležitější, co se děje ve vědomí. Protože, jak si všichni uvědomujete, změna se odehrává velmi rychle na vaší zemi. Z našeho pohledu chceme říct něco málo o tom, co vidíme my. Pro nás to není o politice. Není to o jedné či druhé straně. O jedné sadě myšlenek nebo jiné. Je to o transformaci vědomí lidstva. V tomto čase vaši politici se nezajímají o vědomí. A přesto vědomí je zásadním faktorem při vytváření změny. Pokud se nezvýší vědomí, změna se vůbec nemůže odehrát. Ano, tváře budou jiné. Tato strana nebo tamta strana, tento politik nebo jiný. Ale vědomí je zapotřebí, aby vytvořilo evoluci změny. To je tady na zemi zapotřebí, naprosto zoufale. Jak většina z vás ví a uvědomuje si, vaše země trpí. Vaše lesy jsou vytěžovány. Váš vzduch a vaše voda jsou otrávené. Půda je otrávená a zbavována živin. A přesto ti, kteří řídí vaše politiky, kteří jsou silně ovlivněni, abych to řekl pěkně, korporacemi. Vaši politici se nezajímají ve vytvoření skutečné změny. Jejich zájmy jsou osobní.
Je jen velmi, velmi málo jednotlivců ve vašem politickém systému, jejíž srdce touží po skutečné změně. Většina vašich politiků jen málo slouží zásadním problémům, ale pokračují ve starých způsobech. Vaše společnosti upadají. Podpůrné systémy pro vaše lidi kolabují. Víc a víc lidí je bez domova, hladoví. Ti, kteří mají potravu, jedí jídlo jen s velmi malým množstvím výživných látek. Tato vaše Amerika, o které se říká, že je jedna z nejmocnějších, pokud ne úplně nejmocnější na celém světě, je pro mnoho lidí živou noční můrou. Toto je situace ve vaší Americe právě teď. A nyní jsou před vámi volby. Co to znamená? Jste pozváni, abyste přišli a volili jste tuto nebo tamtu osobu. Ale koho znáte? Jak si zvolíte? Je tady vůbec nějaká volba? Milovaní, pokud chcete ovlivnit to, co se bude dít ve vaší zemi, ve vaší Americe, zvyšte svoji vibraci. Ať už svůj lístek vložíte do jedné nebo druhé krabice, to nezmění vůbec nic. Ano, změní se tváře. Ale vlivy, které skutečně ovlivňují to, co se děje ve vaší zemi, ty budou pokračovat. Když se rozhlédnete kolem právě teď, můžete vidět separaci, která se zde odehrává v obrovském rozsahu. Lidé jsou izolováni od sebe, jeden od druhého. My řekneme toto. Není to žádná náhoda, to, co se odehrává s tímto takzvaným virem COVID-19. Není to náhoda. Vytváří to oddělenost. Vytváří to příležitost udržet status quo. Protože v minulosti úroveň vědomí nebyla příliš vysoká. V roce 2012 věci začaly měnit. Vědomí lidstva se začalo pozvedat poměrně rychle. A ti, kteří měli takzvaně prsty na kontrolce, se bojí odporu od těch lidí, kteří se probouzejí. Oni dokážou cítit, že víc a víc lidí říká ne. Já nechci žít ve světě oddělenosti. Já nechci žít tam, kde se odehrávají neustálé války. Já nechci podporovat miliardy a miliardy dolarů, které jsou utráceny za zbraně. Tam, kde lidé žijí na ulici, kde tisíce lidí mají hlad, zní tu hlasité ne. Je čas na změnu. A tak vědomí se začíná zvyšovat. A ti, kteří chtějí zachovat status quo, musí něco udělat. A vy máte nyní situaci, kdy lidé po celém světě jsou odděleni
dokonce i od svých nejbližších příbuzných. Jsou lidé, kteří páchají sebevraždu jen kvůli neznámému a depresím. Milovaní, pokud chcete změnit svět, pokud chcete změnit svoji zemi, zvyšte svoji vibraci. Je čas na jednotu. Už stačilo oddělování. Je na čase přenést se přes tuto dualitu do jednoty. Hvězdná brána zdůrazňuje jednotu. Přináší vibraci jednoty. Mnoho týdnů jsme vytvářeli série, každodenní program, který byl čistě o jednotě. Byla to podpora pro tisíce z vás po celém světě, abyste společně propojili své energie nejenom na úrovni svého vědomí, ale abyste podpořili celou planetu. A mělo to nádherný efekt. A tak, milovaní, právě teď, na co se soustředíte? Chcete se soustředit na tuto stranu a zatratit tu druhou? A nebo tuto stranu a zatratit zase tu druhou? Nedokážete vidět, že váš politický systém je rozdělující? Díváte se na svoji televizi a vidíte tyto strany, jak jedna napadá tu druhou, jak se soustředí na to negativní. Kolik politických inzerátů jste viděli, kde říkají, tohle je nádherný aspekt mého oponenta? Žádný. Co tedy uděláte vy? Jak to ovlivníte vy? Dobrá otázka. Pro nás, jak už jsme řekli, je na čase, abyste zvýšili svou vibraci. Je na čase, abyste byli více vědomí. Nejsme tady, abychom vám řekli, volte pro toto, anebo se rozhodněte pro tamto. My vám navrhujeme, pokud se rozhodnete volit při těchto volbách, u každého kandidáta věnujte okamžik tomu, že se vyladíte, zeptáte se svého supervědomí, svého vyššího já, co je tou nejvhodnější volbou, kterou zde můžu učinit. A pak se přesuňte k tomu dalšímu. Co je tou nejvhodnější volbou, kterou mohu učinit zde. A nechte se vést svým supervědomím, zprávou, která přijde skrze vaši intuici. Je to divný způsob, jak volit. My to chápeme. Ale říkáme, že vaše supervědomí si uvědomuje celonárodní, celosvětový obraz. Protože to, co se děje ve vaší Americe, ovlivňuje celý svět. Váš americký systém ovlivňuje viditelně a ještě více neviditelným způsobem to, co se děje ve zbytku světa. Je na čase, abyste viděli realitu, ve které žijete. Je na čase, abyste viděli to, co je opravdu vyřčeno a co je vykonáno.
Hovořili jsme s těmi, kteří sledovali náš program Oáza jednoty. Pomáhali jsme vám vnímat energii za slovy, abyste cítili to, co je skutečně vysíláno, ne v kontextu slov, ale energií, které jsou za nimi. Jaká je energie, když k vám hovoří politik? Co říkají pod tím? Jen říkají slova, abyste se dobře cítili? A nebo upřímně vkládají lásku a péči do toho, co říkají? Je tam pravda v jejich slovech? Podobným způsobem, když se díváte na televizi, když se díváte na zprávy, jaká je energie za těmi slovy? Co je skutečně vysíláno? Pozvedají vás ve vašem uvědomění, anebo vás stahují dolů do deprese, do pocitu bezmoci? To zdá se, že toto se děje po celém vašem světě. Co se pak stane? Lidé si připadají bez naděje. Nemají pocit, že by mohli cokoliv změnit. A to vytváří frustraci a vztek. A potom dochází k násilí. My vidíme z naší perspektivy, že energie, která už je vytvářena, která už se formuje kolem vašich voleb a také ohledně událostí, které budou následovat, už jsou organizovány násilné protesty. Už je to organizováno, milovaní. Pro některé z vás může být velmi těžké to slyšet. Zvyšte svoji vibraci. Začněte přebírat zodpovědnost za své vlastní činy. Začněte hluboce meditovat. Je na čase změnit vibraci na vaší planetě Zemi. Vibraci ve vaší Americe. Tohle můžete udělat pouze tím, že zvýšíte svoji vlastní vibraci. Pokud se přitom spojíte tisíce z vás. Vaše vibrace podpoří ty, kteří přicházejí z lásky a péče. Podpoříte ty jednotlivce, kteří nebudou manipulováni těmi mocnými. Postaví se za své vědomí. A vědomí jim řekne, samozřejmě, že budou jednat pro dobro lidí, které zastupují. Vy je můžete energeticky podpořit. Tohle je dlouhodobý proces. Více a více lidí se obrací do meditací. Z našeho pohledu je zde velká příležitost v těchto časech. Příležitost probudit se, spatřit, co se děje ve světě kolem vás a říct, já se potřebuji podílet na změně. Někteří z vás budou přitahováni, aby pomáhali mnoha způsoby, ale vy všichni pomůžete tím, když zvýšíte své vědomí. Meditujte. Najděte systém, který funguje pro vás. Připojte se k tisícům lidí, kteří meditují způsobem hvězdné brány. Pokud vás to přitahuje, pokud ne, najděte si techniku, metodu, která vám umožní dostat se hlouběji ve svém vědomí, vyvinout
sami sebe, abyste zvýšili svou vibraci trvale. Tohle je klíč ke změně. Tohle je cesta. Tohle je jediná cesta, kterou se lidstvo může vyvinout. Milovaní, je to otázka přežití. Je to na vás. Pokud jde o vaše volby, o kterých jsme moc nemluvili, pokud jde o vaše volby, následujte svoji intuici, člověk za člověkem. Věnujte tomu čas, naslouchejte a následujte pravdu. My jsme Alcazar. V lásce k lidstvu držíme nejvyšší vizi pro to, co se zde může odehrát. Milovaní, nastal čas. Nastal čas, abyste se osvobodili, abyste poznali sami sebe. Je na čase prohlásit svou vlastní autonomii. Je na čase vnést svou energii do jednoty, do celku, do té energie, která skutečně dovede tuto zemi na magické místo, kde má být. My jsme s vámi. Jsme tady, abychom vás podpořili. Užijte si ten tanec. Díky Pragita velice, umožnilo nám to hlubší vhled. Já miluji všechno, co vždycky říkáš, můj příteli, a díky, že ses účastnil tohoto vysílání. Nyní se přesuneme k Marilyn Harper a k Adi Rodně. A tohle je pro vás dobrý den, vidíte? A je tak krásné vás vidět, vaši energii, vaše světlo, vaši zářivost, vaši božskou přítomnost, nejdražší bytosti světa. My vidíme, že toto je čas, který ti, kteří předvídají věci, se snaží předvídat. Hledí do toho hrnce, hledí na tu energii, jestli to bude děsivé, špatné, jestli bude uzavření, jestli bude násilí na ulicích, bla, bla, bla. Všechno to je možné. Může to být možné. My vám neřekneme, kdo vyhraje volby, kdo bude prezidentem Spojených států amerických. Místo toho vám pomůžeme pochopit, že bez ohledu na to, co se stane, je nejlepší pro pracovníky světla. Jak víte, hra plus práce je hráce. Pracovníci lidstva, pro ně je nejlepší, aby se i nadále spojovali, aby uznali tuto energii, aby i nadále udržovali frekvenci lásky. My víme, ať už jste na jakékoliv straně, na téhle nebo na tamté, na té červené a nebo na té modré, to nevíme. Ale věci se změní bez ohledu na to. Ale nemůžete říkat, stěžovat si, nebo říkat, že to nestojí za to, že nemůžete tohle udělat, že není důvod tohle dělat, protože je to mrhání časem. Nemůžete to říkat, pokud nejdete ven a nevyjádříte svůj názor, pokud nebudete volit. Pokud tohle neuděláte, pak zrovna tak můžete sedět a vůbec o ničem nemluvit. Musíte vyjádřit svůj názor. A v této úrovni to můžete udělat jenom skrze volbu. My vás slyšíme, jak říkáte. Ale proč? Co dobrého by to způsobilo? Nemůžem nic změnit. A možná, že ne.
Ale víte, ten, který je v úřadě právě teď, součástí jeho práce je přinést všechno, co je mimo integritu. A mnozí říkají, Marilyn si hovoří o tom, co ona cítí, my někam zavřeme, protože ona má svůj konkrétní názor a ten není možná v souladu s tím, co si myslíme my. Ať se děje cokoliv, ať je výsledek jakýkoliv. Vy, co by hracovník světla, musíte žádat o co nejláskyplnější výsledek, nejláskyplnější energii, nejláskyplnější informace, protože s těmito nejláskyplnějšími informacemi máte příležitost posunout se. Máte příležitost pomoci tomu, co je pro největší dobro pro všechny. Ten, kdo je v současnosti v úřadu, udělal věci legálně i ilegálně, udělal změny, které chtěl, ať už to udělal v rámci legálních hranic nebo mimo ně. Ty změny učinil, některé byly dobré a některé rozhodně ne. Některé ukazovaly jasný názor, jiné ne. Ale to, co rozhodně udělal, je to, že zvýraznil fakt, že je zapotřebí obrovská změna. A ten druhý kandidát s těmi šedivými vlasy, možná, že ani on nedokáže nic udělat, ale klíčem je to, že může být součástí změny. Tak bez ohledu na to, o co žádáte, vězte, že vy musíte být přítomní. Musíte vstát ze svého gauče a přestat si stěžovat na věci, ať už se díváte kterýmkoliv směrem. Nechte svůj hlas zazní. Protože když váš hlas není vyslyšen, pak není důvod ho používat. A my věříme, drahé bytosti světa, si myslíme, že váš názor má hodnotu. Váš názor je součástí tohoto národa, který byl právě na tom vybudován. Na svobodě spojit se, na svobodě být v přítomnosti a na místě lásky. My nevíme, jestli je kterýkoliv z kandidátů zabalen do lásky. Ale víme, že vy, nejdražší bytosti světla, vy můžete překonat to, co vypadá jako vláda plná otřesů, co se zdá být zemí mimo rovnováhu, co se zdá být zemí a planetou v plnou otřesů. Ten příběh nemusí být nezbytně takový, jaký se zdá být. Pozadí, základy pro lidstvo, které jsou lidstvu legálně prezentovány, nejsou nezbytně takové, jaké čekáte. Hodně věcí se děje, pokud jde o vládu. My tomu říkáme, nebo vlastně jsme to jenom slyšeli, vrtěti psem, aby vytvořili pohyb tady, aby se lidi nedívali tamhle, aby neviděli, co se opravdu děje. My věříme, že tohle je velkou součástí této administrativy.
Také věříme, že tato administrativa učinila některé velké změny, přičemž některé z nich jsou dobré, ale také víme, že tato administrativa se nenechá svazovat zákony této země, přičemž některé jsou dobré a některé dobré nejsou. A je zapotřebí je znovu zhodnotit. Vidíte tedy, že se můžete rozhodnout, aby byl váš hlas vyslyšen, abyste se propojili se středem lásky, který máte v sobě, abyste se nechali skutečně vést láskou. Když tedy máte viceprezidenta, který také přichází do hry, změna status quo je dobrá. Změna energie je dobrá. Bez urážek, bez ukazování prstem, bez čehokoliv z toho, podívejte se na to, co je zastoupeno vaším vlastním systémem víry, přesvědčení. Chápete? Vaše přesvědčení je to, na čem záleží. Vaše vlastní morálka, pokud to tak chcete nazvat, která nesouvisí se sexuálním přístupem, ale vaše morálka, pokud jde o lidstvo, je to, co je důležité právě teď tady. Čemu tedy věříte? Co je to, co cítíte? O čem věříte, že by to vytvořilo ten nejvíce láskyplný výsledek pro tuto zemi? A pak pro tento svět, protože Spojené státy americké vedou finančně i politicky. Mnozí vás nemají rádi mezinárodně, co by zemi. Kvůli některým přetvářkám a hrozným věcem, které se staly. I to se samozřejmě potřebuje změnit. Musí to být nový, svěží vítr v Bílém domě. Ať už je zrzavý, anebo bělovlasý. U kterého cítíte vy, že přináší nejvíce lásky, lásky plnosti, úžasné tvořivosti, systémové drzosti, respektu a úcty pro ostatní lidi. To je směr, který si můžete vybrat. Chápete? Tento respekt přichází z vrchu. Úcta přichází z vrcholu a dopadá dolů na všechny lidi na této planetě. A tak v rámci tohoto nejdražší, dovolte, abychom se zeptali vašeho srdce, co by bylo tím nejláskyplnějším uctěním, respektem ve volbě. Někdo z vás říká, tady žádná není. Ale musí být. Protože rozhodnutí nevolit je také volbou. A když se rozhodnete nerozhodnout, pak ztrácíte svá práva, abyste mohli hovořit a vyjádřit svůj názor.
Chápete, nejdražší, když se spojujete, vy, hracovníci světla, každý den v 11.11. vidíme a udržujeme tu energii pro ten nejláskyplnější výsledek těchto voleb, abyste aspoň měli volbu, nebo alespoň, aby to mělo šanci. Je extrémně pravděpodobné, že člověk, který bude zvolen lidmi, opět nebude lídrem nebo tím, kdo převezme tento úřad. Proto je tak důležité, aby byl váš hlas vyslyšen. Je na čase, aby vládnoucí úřady této země byly změněny a aby byly umístěny zpět do základní integrity, aby byly zpátky elementem, který zamýšleli otcové zakladatelé, o který se pokusili, který se snažili přinést. My lidé, ne my bohatí lidé, my lidé, ne my bílí lidé, my lidé, ne my žlutí lidé, ale my lidé všech barev, všech vrstev, všech vír můžeme být vyslyšeni v této zemi. Je na čase, abyste se vrátili zpátky na tyto cesty, které tu mohly být ještě předtím, než se sformovala tato země. A nebo možná lepší říct, že je na čase se posunout před a vytvořit nové cesty. Vydláždit cestu pro nový prvek vládnutí. Vydláždit cestu pro ženský aspekt vládnutí anebo pro rovnováhu obojího. Rovnováhu. Ne diktátora. Pojďme se posunout vpřed k vytvoření vlády, která tu nikdy dřív nebyla, která skutečně akceptuje všechny lidi jako rovné, bez ohledu na jejich barvu nebo příjem, bez ohledu na jejich víru, bez ohledu na jejich orientaci. Protože jednu věc, kterou mají společnou, je to, že jsou lidé většinou. A vnést tento element integrity do vedení tohoto lidstva. Ať už volíte jakkoliv, vězte, že volíte pro něco, co je zároveň na té linii v budoucnosti. Jakou budoucnost tedy chcete vidět? Jakou budoucnost chcete vidět? Takovou, která eliminuje lidi, která buduje věci, aby lidi oddělovala, anebo takovou, která lidi obejme, přijme a která je podporuje, protože takové jsou vaše volby. Nejdražší bytosti světla, toto není lehký úkol, který před sebou máte. Vstupte do svého nitra. Vstupte do svého srdce a zeptejte se, kdo z těchto čtyř lidí, protože jsou čtyři, nejsou to jen dva, kdo z těchto čtyř lidí se nejvíce přibližuje budoucnosti pro vaše děti, vnoučata, pro mladé lidi, pro indigové, pro
Křišťálové, kdo z těchto čtyř lidí ponese tuto frekvenci myšlení dopředu, vytváření něčeho úplně nového na základě lásky, která nikdy dřív nebyla vytvářena? To je samozřejmě náš úkol pro vás. Toto je pochopitelně náš úkol a náš požadavek na vás. Vstupte tedy do své vlastní lásky, do své lásky plnosti, do své vlastní velkoléposti, do svého srdce. Nejdražší bytosti světla, vy jste budoucnost. Jak byste ji chtěli žít? Jak byste chtěli vidět, že se to odehrává? Co byste vy chtěli prožívat v rámci těchto možností? Co byste chtěli cítit každý den, když se probudíte? A zapnout kanál dobrých zpráv. Vidět dobrotu v lidech místo nedostatku integrity. A spatřit uctění a respekt lidí místo jejich ničení. To je vaše volba. Bez ohledu na to, co se stane, abyste věděli, že vy, nejdražší bytosti světla, jste odvedli svoji práci, odvedli jste svou roli, protože vy jste evoluce. Vy jste evoluce, která se odehrává právě teď na této planetě, směřující do nových dimenzí. Vy jste těmi, na které jsme my čekali. A tak prosím, váš hlas může být vyslyšen navzdory všem pravděpodobnostem v některých ohledech. Stále může být vyslyšen jemně s láskou, světlem a vytrvalostí mistrů této planety, těch vzestoupených, kteří všichni hovořili o lásce. Buďte tím, tou evoluční revolucí pro novou vládu, pro nové vůdce, abyste dláždili cestu pro lidstvo, abyste si vážili všech lidí, všech míst s jediným účelem. A tím je láska v této planetě, na této planetě, skrze tuto planetu a s touto planetou, která bude vyzařovat do galaxií. Nejdražší bytosti světla, máte svoji cestu před sebou vytesanou. Vysílali jsme vám, abyste učinili tyto kroky a důvěřovali jste. Hluboce vás milujeme. Vidíme vaši frustraci. Vidíme vaše myšlenky. Vaše otázky, jaký to bude rozdíl. Buďte tím rozdílem. Namaste. Namaste. Díky, Marilyn, mnohokrát za všechno, co jsi řekla, za všechno, co děláš a co jsi dělala s námi i pro nás. Je velké privilegium mít tě v sobě součást týmu Channelerů. Ten další bude Kryon, to budu já. A tak se na to připravte teď.
Zdravíme vás, drazí. Já jsem Kryon z magnetické služby. Samozřejmě, právě teď, brzy, přichází něco, co by mohlo změnit hru, anebo ne. To záleží na těch, kteří to cítí jedním způsobem nebo jiným v této velmi silné politické atmosféře, kterou máte v této zemi právě teď. Je tolik věcí, které bych vám chtěl říct a které se toho týkají a kvůli tomuto. A tou první věcí je, že časy jsou jiné. Všimli jste si toho? Vždy si to budete pamatovat. V roce 2020, co se stalo, nejen pokud jde o volby, samozřejmě pandemie a všechno, co ji obklopuje a všechny ty problémy, u kterých se zdá, že jsou nové, ale nejsou nové. Je to téměř, jako kdyby spousta věcí padala na hlavu. A zároveň jsou tady volby. A také pandemie. Chtěl bych říct, že je tady předpoklad, který učíme, totiž, že nejsou žádné náhody, že se věci setkaly určitým způsobem, aby se zatlačilo na to, co se může stát, a co by se nestalo bez nich. Jinými slovy, se prezentují tak, aby byly důležité, zejména v čase voleb, kdy se díváte po řešeních. Nejspíš říkáte, Kryone, řekni nám, kdo vyhraje. To ode mě asi neuslyšíte. Ta soutěž zdánlivě mezi tím s vlasy a s tím bez vlasů, nebo alespoň s málo vlasy, je soutěž, ve které rozhodnete vy. Ale dovolte, abych vám něco pověděl. Někteří řeknou, co je právě teď v poli, Kryone. Já vám povím, co je v poli a co jste nečekali, řeknu vám to za chvíli. Ale také pojďme shrnout několik let zpátky, co bylo v poli, když vyhrál ten s těmi vlasy. Říkal jsem to před mnoha, kteří se ptali, co se odehrávat. A jednoduše, to nebylo jasně v poli, protože tomu se říká divoká karta. Chci, abyste si tedy zvykli na tento předpoklad v těchto časech, kdy jsou divoké karty často dodány, aby radikálním způsobem změnili věci. Pandemie je divoká karta. Minulé volby byly divokou kartou. Všechny tyto věci znovu jsou tu proto, aby vás vtlačili do oblastí, kam byste jinak nikdy nevstoupili. Můžete říct, to zní jako zásah, drazí. On to je zásah. Ale tím nejlepším způsobem vy máte svobodnou volbu začít a ukončit věci, a posunout věci kamkoliv chcete, ale vždy to bylo to, co byste nazvali zásahem. Zásahem způsobem, kdy vás duch tlačí do svobodné volby, kterou byste jinak neučinili. V otázkách, které jsou staré, ale potřebují řešení. A myslím, že víte, o čem mluvím. Divoká karta, která sem může přijít, nespočívá v tom, kdo bude zvolen. Je tu něco ohledně těchto voleb, o čem jsem zatím svobodně nemluvil, protože na to nebyl správný čas, ale teď jsme blízko, tak vám to povím. Je to téměř, jako by tady byla fáze číslo 2 těchto voleb. A já vám nemůžu říct, pořád ještě víc, protože je to záhadné, co by se mohlo odehrát v obou případech, ale je to něco navíc, co se je doplňkem voleb. A nemusí to být okamžité, ale já vám řeknu, drazí, že tohle je v poli. Vaše svobodná volba, zvolit si vůdce, tomu rozumíte, to je běžné. Ale co se stane potom, může být velmi jako divoká karta. A to tedy uvidíte, co se odehraje a co s tím uděláte. Mohu vám říct více o energii, která na vás nyní číhá. O energii, která může formovat tyto volby jinak než kdykoliv předtím.
Tato planeta prochází, řekl bych, kroužením změny. A mnohým to začíná vadit. Někteří jsou velmi unavení ze starého paradigmatu, kdy se věci nikdy nevyřeší. A oni chtějí řešení. Myslíte si, že by kterýkoliv z kandidátů byl tou osobou, nebo měl ten tým, který by vás dovedl k řešení? V poli říkám, že tomu tak nemusí nezbytně být, protože oba reprezentují staré systémy. Oba pocházejí ze staré energie a starých míst. A jejich tendencí je jednoduše pokračovat v tom, co dělají, řeknout, co je nezbytné, a pak převezmou ring a je to pořád to samé, to samé. To je to, co se změní. A může se to odehrát v té druhé části, v části, o které vám říkám, že se může odehrát ohledně toho, co bude v těchto volbách. Něco se musí stát. Něco, co bude tlačit řešení, která tu nikdy dřív nebyla. Vyhlížejte to. Především to není o tom, kdo to vyhraje, jestli ten s vlasy nebo s méně vlasy. Ale spíše jde o to, co se stane potom. U každé strany, co se stane potom. Chci vám říct ohledně toho, čemu říkáte vaše volby. Tohle nebudou poslední volby ve staré energii, ale volby obecně se změní. To, čemu říkám volby staré energie, to je jeden z mnoha časů, kdy jsme vám říkali, že dnes je to jiné. Tyto volby odrážejí tu nejstarší energii, jakou si dokážete představit. Tohle tím myslím. Jaký obrázek je zde malován oběma stranami? Nezáleží, drazí, na které straně jste. Jaký je obrázek, který jí maluje obě strany? Pečlivě ho malují. Pečlivě malují, aby vás obelhali. Obě strany. Obě to malují tak, abyste přemýšleli určitým způsobem, přestože ta fakta nejsou správná. To je u obou stran. Ale to, co tady máte, je systém staré energie, který bude prolomen. Je to systém nenávisti. A já myslím, že vy to víte. Vaši čtyři otcové toto neplánovali. Aktivní výměnu myšlenek je to, co chtěli. Ale nikdy neplánovali to, co se děje teď. Nikdy neplánovali scénář, kdy bude tolik nenávisti a negativity, kdy strany zájemně na sebe svádějí různé věci a házejí na sebe to nejhorší bláto, jaké jste kdy viděli. Ukazuje to na starou energii, která se musí změnit. Musí se změnit. To, co vidíte u těchto voleb, není o tom, kdo vyhraje. Podívejte se na ten aparát, podívejte se na ten systém, který jste vytvořili. Podívejte se na kongres, který je tolik zapojen do zastavování té druhé strany a dokáží jen velmi málo z toho, co by měli. Jak se vám to líbí? A co o tom řeknete? Drazí občané této země, já vám říkám, je na čase, aby nastal nový druh energie, možná nový druh voleb, a tím nemyslím, že máte změnit zákony ohledně voleb, ale něco jiného, o čem se mohou rozhodnout občané. Zavedu vás do doby, která nastane za 100 let. Někdo z vás řekne, a bude tady tato země ještě za 100 let? Drazí, v poli se říká, že ano. A důvodem je, že celá tato planeta prochází změnou. Tím a ten druh změny,
kterou prochází, napraví věci, které už měla dávno napravit, a to díky vyššímu vědomí. Věci, které jsou mimo integritu. A možná vidíte, jak se některé mění. Vy už jste to viděli. Někteří rým neprochází ty stejné věci, protože jste si to všimli. Systémy předpojaté začínají vycházet na povrch a přitom tady vždycky byly, ale vy je teď všichni vidíte. A tak vyžadujete řešení, místo abyste je zavírali do skříně. Volby. To se vám nebude líbit. Nebude se vám líbit to, co se stane. Půlce ano, půlce ne. Ale o tom já nemluvím. Systém samotný je ošklivý. Je nefunkční. Neváží si patriotu. Neváží si obou kandidátů na obou stranách. Není v něm žádný soucit ani laskavost. Vůbec ne. Podívejte se a uvidíme, co si myslíte. Mnoho starých duší říká, nebudu volit. Když se ptáme, proč, oni řeknou, protože je to ošklivé. Nechci být součástí ošklivosti, která tu je. Někteří říkají, no víš, moc se toho nezměnilo. Tohle je velmi americké tímto procházet. Prostudujte si svoji historii. Není tomu tak. Byl čas, kdy jste si mohli vyměňovat myšlenky a křičet na sebe přes uličku, ale pak jste šli s každým na oběd. Takhle to bylo navrženo. Teď však ne. Rozbije se to, zničí se to. Uvidíte, co tím myslím. U těchto voleb, možná i u těch dalších. Ale já jsem vám v minulosti řekl, že politika se změní. Přesuňme se tedy o 100 let. A já chci, abyste si do toho vsadili tyto dva kandidáty ve scénáři, který vám dám. A my všichni se dobře zasmějeme. Je pravda, myslíte si, že vědomí se může zvýšit na úroveň, kterou vám ukážu? A myšlenka, kterou vám předám, vnímání, které tam můžete mít, můžete říct, že to je k smíchu, protože je těžké dívat se nahoru do vyšší vyspělosti. Je snadné se ohlídnout zpět a dolů, ale něco vám ukážu, co nečekáte. Za 100 let, a možná i trochu jinak, asi tak za 100 let, až se odehrají volby, můžete si představit, že máte dva kandidáty, jenom protože je to legrace si to představit, se vším tím doprovodem, který má každý z těchto dvou. Bude to debata. A tady přicházejí. Ten s vlasy a ten, který jich má míň. A oni se posadí naproti sobě u stolu, který vypadá jako žákovský stůl, mají papír a tušku. Ukážou se, potřesou si rukama a přejdou ke svým stolům. A moderátor jim řekne, dobrá, za okamžik začneme tuto debatu, a než začneme debatu, jak si pamatujete, při tomto cvičení vy oba napíšete na papír 10 věcí. A těch 10 věcí tyto věci budou přečteny publiku, než začneme. Připravte si tušky, pánové nebo dámy, a ty tušky zvednou a moderátor řekne, tohle uděláte, jen aby si každý vzpomněl, jak tato debata funguje. Každý z vás napíše 10 věcí o tom druhém kandidátovi, které z něj dělají dobrého prezidenta. Posloucháte mě? Dokážete si to představit? A oni začnou psát. Můj oponent je patriot. Udělal tohle a tamto, miluje svoji rodinu. V tomhle si vede dobře. Nesmí říct, že by si vedli lépe. 10 věcí o tom druhém kandidátovi, který z nich dělá dobrého prezidenta. A když skončí, papíry jsou předány, musí se to odehrát naživo, přímo tam, přede všemi.
Papíry jsou předány a moderátor začne číst tyto věci. V zásadě jsou to gratulace a uznání pro oponenta. A pak teprve začne debata. Co se to právě stalo? To je uznání, že je zde soucit mezi nimi oběma, že je zde vyspělost mezi těmi dvěma, že dokáží vidět dobré věci v těch druhých, protože tam jsou dobré věci, které lze vidět. Oba tolik chtějí být lídrem, protože milují svoji zemi. Oba to chtějí. Možná jsou oba patrioti. Možná mají jiné myšlenky a jiný způsob jednání a jiné nápady, co by se mělo dít. Ale ani jeden není ďábel a ten druhý není anděl, tak jak je tomu dnes. Záleží na tom, z jaké jsou strany, v jaké barvy. Protože je tu myšlenka, že soucit a laskavost a vyspělost vytvářejí nádherné nápady a vedení, které vydrží a funguje. A dokonce i tehdy tady bude tolik zklamaných ohledně toho, kdo vyhraje a kdo prohraje. Ale nebude tu nenávist nebo představa, že když někdo prohraje, musíte opustit zemi. Když prohraje váš kandidát, neznamená to, že budete nenávidět všechny ostatní. To je to, co máte dnes. Zapojenost do temnoty. Při těchto volbách sledujte to. To půjde nakonec pryč a vy se dostanete na místo, kde je mnohem víc vyspělostí. Právě jsem vám dal cvičení k zamyšlení. Já nevím, jestli kterýkoliv z těchto dvou kandidátů by mohl udělat to, co jsem vám právě popsal. Nejsem si tím jistý, že by vůbec dokázali napsat alespoň tři, protože jsou tolik zapojení do nenávisti té druhé strany. Žádám vás, občané této země, vaší kultury, je tohle to, co doopravdy chcete? Opravdu chcete, aby to pokračovalo tímto způsobem? Bylo by mylné se domnívat, že když dostanete do úřadu toho pravého, to všechno se změní, budete pokračovat dál v temnotě a ještě se to zhorší. Ale jsou to ti mladí, kteří povstanou a lidé v kongresu, muži i ženy. Je to obecné publikum, které se bude dožadovat určitých změn a integrity. A vy to uvidíte nejprve v tom, jak je vedena kampaň na billboardech. Až to bude nedostatek nenávisti a myšlenka, že si můžete vyměňovat nápady, aniž byste zničili život toho druhého. Aniž byste si vymýšleli věci, kvůli kterým bude vypadat ještě hůř, než si myslíte, jaký je. Tohle je to, co chcete. Obou stran se ptám. Občané, tohle opravdu chcete. A nebo byste chtěli něco, co dává trochu větší smysl. Kdybyste mohli mluvit o způsobech, jak dělat věci a mít různé nápady, aniž byste vzájemně popravovali jeden druhého. Místo, abyste si nadávali, aniž byste byli naštvaní, tak, že byste nebyli schopni hovořit se svými přáteli jenom proto, že mají jiný nápad než vy. A tak to, co vám říkám, je toto. Přichází nový svět. A to, co začnete vidět díky hnutí MeToo, co začínáte vidět, pokud jde o církev, která začíná čistit, to, co bylo naprosto neúnosně u dětí. Jak s nimi bylo zacházeno? Všechny tyto věci se začnou tak jasně ukazovat. Sexuální zneužívání, otroctví, které vzkvétalo na této planetě, se brzy ukáže. A vy budete v šoku, kdo to financuje. Všechny tyto věci vylezou ze skříně. A politika bude další na řadě. Je na čase vyčistit všechny tyto věci a vy to dokážete s vyspělostí,
Ne s násilím, ale s dobrými myšlenkami, které fungují a které konečně přinášejí řešení, místo, abyste to nechávali ve stejném způsobu, jak to bylo. Počkejte si na zajímavou jízdu. Já jsem Kryon, zamilovaný do lidstva, které se mění před mýma očima. A tak to je. Díky, že jste se k nám všichni přidali. Doufám, že se vám líbil výhled tří mistrů, které jsme vám přivedli. Uvidíme se příště. Ahoj.